Poděkovat. A jemu poděkovat. Ale díky moc a ještě jednou za soba pro Bladewinga. Nemůžu nechat běžet, mám tápku. Tak nej, a co teda? Počkej, kdo vlastně zakládá? Teda... Jo, Oxenax. Kdo tak jde? Jsi to ty? Možná dneska budu končit dřív, možná půjdu hlas Stelavis. Jo, okej. Okay. Máme mulťák. Nechceš se podepsat, pane anonymní dárče? Ale díky moc, no. Konečně jsi nepodepsal, nemám ti jak poděkovat přímo, jakoby. To no, ale vážím si toho. To nám se Mikolika ponazil v mulťáku dostat ty endgame Kaizis. Jo, a vyhraješ s kým mulťák? Ze školy. Jo, takhle. Ze školy hrajete to, jo, Stolaris. Dobrý. To možná víc dozadu, actually. A když... No, bylo to zajímavý, že já jsem to dělal pětkrát tak silný a docela to bolelo. Aha. To letěli asi 14, 300 k flotil. Jo. A jakým roce jste byli? Nebo... Já jsem to dal na 3050. To 3000? Ne, 2350. Jo. 50, jo, tak to je taky docela dost, no. Taky musí hrát nějakou dobu. A přišlo to asi nějak o 70, 80 nebo tak něco. My jsme taky měli sehnat, jako. Já bych reálně potřeboval nějakého oponenta. Ježíš, mám zase do outchatu, to je jedno. Když hlavu s klukama ze školy, protože to je takový, my hlavíme tři se mnou a vždycky jsem prostě ten já topka nejvyšší. Už je to vlastně věcema, jako možná to dáš těma věcema, já se nejsem jistý, já jsem teda tohle taktiku nikdo neviděl. A třeba to dáš, asi jo. Já vím, já nevím. Jasně no. Taky bych se chtěl někdy dostat do Endgame Crisis. Musím být trošku skromnější a nezabírat celou galaxii, jinak by se mi to začalo lagovat, ale... Jinak za nějaký týden nebo dva týdny vychází ten nový 3.0 update, který přinese ti hodně změn. Těch... Ty špionáže a podobně, no. Aaaa, to dali, to měl jednoho a ne jedno. To dají ne, těch měli by to nahat, ne? Nebo... To snad dají ne, mi neříkej, že to nedají. Tak ty, já to dám teda, ale... Ty jsi dostal trola, tak to se nedivím. Jako 5 footmen by to rozhodně mělo dát, když nepošlou, tak určitě. Vy jste si troli, jo, takhle, no. Určitě jim to taky prošlo dokonce, a? To jsme ani neposlal. To endgame kaujíc je strašná hovadina. Jo. My teďka hledáme další, já jsem teda se pomaličku tomu blížíme, že se to asi může už objevit. Jasně, no. Taky bych to, taky jsem tam potom někdy snad dostanu, no. To je docela zajímavý, že já myslím, že tam jeden od nás, my dva, já hraju s jedním tu obchodník, jak se to jmenuje. Víš, to myslím, tu ligu, nebo jak. Nevím. To jak prostě obchoduješ hodně. A jo, nevím. Tu politiku, to je. Jak se to jmenuje, teďka úplně mi to vypadlo. Nevím, jestli z toho hrách tam můžeš zakládat u těch ostatních ty... Jo, ty moc, ty myslíš tenhle. To je Megacorp, jo? Jo, Megacorp. Ono je reálný, že já mám Megacorp a nemám ani jeden z nich postavený. Jasně, no. A i tak jsem prostě totálně šílený. Jo. Já jsem tam s jedním udělal federaci, do které se musel přidat a Chelsea nechtěl, protože... Mhm. Tam prostě vytvořil, tam jsem si vazalizoval celou galaxii okolo něj. Jo, jasně, no. Jsem mi překecal. Ono je dobrý, že já jsem tam udělal výzkumy, takže a díky tomu vazalizování, co já mám jako vazala, je nemůžu integrovat a mě dávají 25% svého příjmu. Hm. A já jsem to dohnal na 50% svého příjmu. Jo, 50. 50% jejich příjmu musí dát mě. O, to je dost, aha. Energetickýho. A to může jenom ten Megacorp, nebo to si myslím? Může jenom ten Megacorp, tady to je ten speciální. Wow, to je dobrý. Takže prostě oni mi dávají půlku svý energie.
Takže jasně, já mám plus 1000 energie jenom z bazavu. Jasně no, to je dobrý. To není vůbec špatný, co? To je hodně dobrý. Jo, máte ještě jednou? To jsi, jo. To jsi reload, jo. What the fuck, tady reload. A to je? A kolik ty jsou dobrý? Tam, no, i když a, jo. Ty třetí jednotky jsou dobré, a ta helikoptéra? Helikoptéru už mám. Vás. Třetí jednotky jsou celkem dobré. Ti draci. No, teda v pohodě, teda. Ty spirity a tam toho Young Frost Dragon, všem. Dobře, tak v pohodě to nedám, ale dám to. A jo, dám to. Bohodně, úplně ne. Už tam mám těch bounců moc. Jo, a tak předtím ani poslali, že jo, ty jsi mě trola, tak bez toho by se třeba dal. Tanak si tam musí, že ty vajíčka něco udělal, oni jsou musíš, dobrý, no. Tam. Ty vajíčka... Oni jsou dobrý tanci, ale to je tak všechno. Ty vajíčka jsou na tankování, to není na damage. Ty vajíčka prostě jenom od toho, aby prostě potankovali tu vajíčku, ale ten damage tam musí dát něčím jiným. Ideální třeba těma vagónama, no. Ty mám vagón, udělali tam prostě pár vagónů a pak asi rerolně, protože ty má strašně špatný rol asi. Podle mě. Nekromancery. No vidíš, nekromancery. Nekromancery. Asi nekromancery. Vidíš, teď prostě ti nekromancery a budeš mít takový damage. A na šestou postav toho knighta a jsi úplně safe. Myslím, že Mikos tady toho neuvidíš ani jeden gold, mám ten pocit. Jo, nějaké goldy tam padly. To ne moc, ale nějaký jo. Tak jako poslal to... teďka, pošleme něco. Poslal jsem tam něco. Tak. Je vylepším tady tuhle vardenku, to je jasný. Vlastně nevyplatí upgrade. Koho? Elementály, oni ztratí bounce. Moc ne, no. Ne, nestratí bounce, budu mít lepší bounce, ale... Nevím, jestli to vyplatí, no. Já budu mít ještě lepší bounce, ale stejně se to asi nevyplatí. Takže bych stavil třeba ty draky. Ty fairy dragony. A vylepšoval ty. Bylo mě lepší, jakoby. A já myslím, že ta vardenka to pokryje celkem. Myslím, že ta vardenka to úplně v pohodě pokryje. Snad. Budu plošně tower. Tak asi ne no. Víš jako nic nedělaj, že ale... No. Vyplatí se apnout, určitě. Vyplatí se apnout, 100%. Jedno upgrade na ghosta a ty zbytek upgrade na ty nekrolity, nebo jak se jmenujou. Jo, ta vardenka je broken, vidíš to? Co? Spoupí. To samé toho. Ale se pod healuje. A možná... Jo, dá to. Vy zabijí to. A to v podstatě vysolovala. Jo, no. Potáhla solo. A i tak z těch godů mít nic nebude, všechno je moje. Jo ne no. Pojď Vardenko, hoď tam ty pen of nice. Pen of nice. Ale Marko, jo, teď jsem tam hodně godů. Pozbíral. Mu to líklo. Filosovi. A koukám. Další. Matko, no skvělý, to jsem nepotřeboval. To určitě ne, no. Ale máš tam, ty furt roluješ, tyjo. To by stavil. Páči, ono tam jako není moc za co, to, jako co tam stavět. No měl spostavit ty fairy dragony. Dobrý. Nebo ty, teď můžeš postavit ty goblin brothers, no třeba. Jo, ale... Complete.
pak ještě upgradní Xanax si toho jednoho kapitána upgradní na toho admirála, ale jenom jednoho, jo? A Obra se stakuje z těch dvou. A prostě pak spamuje nekromaci a upgraduje na, na nekrolity. A ty vaječka dej asi trošku víc, nebo spíš ty ty nekromacery dej víc dozadu, aby ty vaječka prostě byly víc dopředu a tankovaly to líp, ale myslím, že tohle už dáš. Dobrý. Pohodě. Man se ho potahal. Jo. Potahal hodně, no. Sporně. Máš dvě vaudenky. A teďka jak bude ta čistá, tak bych udělal asi toho Knighta a vylepšil ho, protože ten nemá bonus do Siege. Takže bych udělal jednoho Knighta a vylepšil ho, pokud nebudeš mít navíc, ale to asi nebudeš mít. Takže bych udělal jednoho Knighta a vylepšil ho a potom za zbytek prostě oba ty nekrolity zase, no. Nevylepšený Knight Useless podle mě, ten nemá myslím ten bonus do Siege. To nepletu. Jsem jistý, já myslím, že možná i jo. Jo, ale stejně, stejně v sobě, já si myslím, že nemá. To pro to vylepšení mají, nebo já nevím teďka. A ty vylepšení jsou rozhodně mnohem lepší, no. Já to vysekal úplně s těma vardinkama. Mě toho taky moc nezabil. Tak se nás už to už dává, dobrý. Navíc nekroliky jsou strašně silná jednotky na desítku, takže asi. To je ale tři. Goblin Goleři asi nejsou špatní, ale ty mi to prostě nedají. Co říct? Když tím nedám desítku, to ani. Co tam mají za jednotky, podíváme se. Jako nedáš asi no, ale co tam máš? Potko. Mám měl si postavit ty, jak jsem ti říkal, ty draky. Ty pary dragon. To to mají. No já bych poslal na osmičku asi. Na osmičku bych poslal Sent a uvidíme. Že osmička by mohla líknout hodně. Dobrý. No a teď postav třeba toho nekrolita no. Vborně. Že tohle bych se nás měl taky dát. Celkem dobře, jako ty nekrolity jsou fakt silní. Ten kavalér má bonus damage do Siege. Že je dobrý. Tak. Že Vardenky mě potahají do desítky a na desítku budu potřebovat asi udělat asi redol, protože já nevím, jestli ty maliáky to úplně potahají. Desítko to si nemyslím, takže. Je samozřejmě postavím tu helikoptéru, to samozřejmě jo. To bych se nás měl dát, úplně pohodně. Ty varinky prostě nechcípnou ani za nic. Kronka je F. Pohodě, drastu, úplně v pohodě. Úplně v klidu. Co teďka? A tady tohle, dám helikoptéru a myslím si, že to budu modlit, že to dám. To bych měl dát.
Protože mi nevyšlo na, na dalším tu, no. Tam asi neměli dřevo, ale to je jedno. No, proč posílá teďka Saurone? Teďka jsem na osmičku. Teďka je to zbytečný. Teďka jich poslal. Jaký Sandy, poslal, pošle tam aury aspoň. Forbolgy. Pošlete tam aury, Forbolgy, komandéry. Hermity, co máte, no. A co budete mít? A pak když tak Wyverny asi. Dobře, tak vašický jednotky mi to v životě neházelo. Jednotky? IDK. IDK. Na desítku asi nic moc, no. Jo, jo, já tady nemám skoro nic. Okama. Tady se nedá, lol. No a čím tu mám dát? Nevím. Dělo vůle třeba. Vůle, no to můžu myslet, abych... Tak pošli nějaké aury Saurone třeba. Jím tam pořádně. Pošlem jim tam. Ty to docela vyžerou asi. Vyseká je celkem. Tak a teď dám reroll další kolo. Jelikož pět vardenek to asi úplně nedá tu desítku, no. Tak ještě můžete třeba něco poslat. Na to máte dřevo. Vy tam už tak buď aury nebo vyverny můžete. Já jsem tam posadil Vivern celkem hodně. A po tomhle kole bych upgradeoval Kinga pro jistotu, takže... Aby jsem měl nějakou jistotku. Tak dále, tyjo. Jak moc dobře na to, že měli heavy armory. Tak upgradeujte Kinga, jestli můžete. Poravíš se tu. Tam prošel. No, ale Xelos prochází předtím, že to... To tam je na sedmičku jim tolik víc, teda méně než... Teda víc než na tom. Jenom to prošlo jakoby víc. Než na osmičku, kdy jsme poslali, to je divný. Nějakou osmičku se jíval, to je divný, že mají prostě heavy armor dragona tady. Jako tohle, a to stejně tak nepostřílili ti jako lidi. Zvláštní toto. Tady postavím pár archerek pro jistotu a tam reroll. No tak to je v hovnech. Nic moc na tu desítku teda, no. Možná tak Carrion z Pitry, no. A možná dám ještě jeden reroll. Ty harpie, tak můžu postavit maximálně. Pěkná jakoby, no.
done. Job's done. I bid him. For my brothers, upgrade it has begun. Complete. That's a given. No one shall be the wiser. Out with it. Když tak Xanax je trošku víc do krystalů, kde je trošku víc krystaly, ať nejsiš tak pozadu a máš trošku nějaký inkamaj. Já myslím, že teď si můžeš dovolit, že to dáváš celkem v pohodě. Tady tohle jsme dali. What? To se taky dá souhraně, dobré, dobře. Prosítka mě vozmi ho dá totálně. Slyš jo, já si postavím fakt ty... Tady dragony, no jak jsi měl, to byla škoda, že jsi je neudělal. Já taky nemám moc dobré jednotky na té desítku. Už ještě jeden reroll, ale je horší než předtím, na té ta reroll. Ona to je v prdeli. No to je otázka, no, se dáme. Tak se teďka to hodil. Skár, tak ten je hodně dobrý na desítku, až kdo, že jsi neměl dřív, no. Dobrý, já to dál. Jo, ale se nás to taky dal, dobrý, nice. Ale ty jsi taky dobře dal, dobrý. Kdyby měl lepší, fokus, tak možná bych to dal. Jsem si teda dáme mnohem hůř, já jsem to proto radši ani ne, asi dal jenom soundgradoval Kinga. Ty vole. Jo, oni tam vždycky měli dva, tam byli po celou dobu, tam byli dva, kteří měli prostě do životu a oni je nefokusují. Jasně no. Víte, že to takhle dobře dáme, tak tam by se měli možná spíš něco poslat. Když je ta druhá strana, to není tak dobře. Není no. Bez sendu. Právě no, já jsem jako když jsme tam poslali, tak na tom jsou hodně v prdele. To určitě padne healy. Určitě to no. To pošlo všem. A jako Mike Kinga nějakým způsobem napovaný, ale nezastali. Podle mě dva healy určitě. Minimálně no, možná i vyhrajeme jako. Ale to i sejme. Jako jsem se taky no. Řekl, že to spíš sejme. Kdyby měli vymaxovaného, tak to vlastně dají, ale jo, jako to nedají. To nemají šance. To nedají. Tak to letí. To je škoda no. To byla rychlá desítka. A to jsme ani neposlali, že jo? Jako. Ne, neposlali. Kdyby se poslali, tak... Wow, ale... Wow, to bylo rychlý. To jste měli za jednotky, tyjo. Já měl ještě výčitky než já. Jsi jo. Ksilo zpět jednat. Ten to Lambro moc neměl. Prostě slovem od každýho, to na ně špatí. Já 9-9 klasicky. Kolik měli tady? Kills?